jsem jinak se odepisoval na něho, ne? Jako by bylo, kdybych ty zprávy ani nečetl, ne? Nevím jak Pius, Pius má nejlepší jemony na kontroleru. Kamo Pius jako furt zmrouská jako? Double King. Budeš hrát budoucí season turné, ale když tu hru teďka hraju jednou za týden, tak zkus zahrát. Dosáhá příští season bude ještě horší než tahle. O, dejde ještě víc lidí. Rozklikni si ten link, už to začíná. Quit Fortnite. Ano, Rusáci už kvitujou. Tež dala ke banger, jak soně. Kamo, běžte do píče, co to je dneska? Shit, homie. Sorry. Kam ti tým, co tady strašně slabý, to co je? Důvod, Amrušan. Ano, snad co píči teď chudá, co bohužel ne. Ne, my jako... Jako neříkám, že tam nejsou nějaký zmrdivole, co s potěm souhlasí, ale já nevím. Nechápu ty tapeky, co hejtí Rusáky za to, že vole... Že si za to můžou sami, že nechodí protestovat, kokoti. Kam se, když tam jdeš protestovat, vole, tak tě pomalu zabijou, ty píče. Jako reálně, můj Free Fire. Halien kvitne Fonka a stane se full time fitness creator. No, protože se bojí, že jo, Violeta? Tam jsou máš 15 roků, vole. Ty píčo, to mě pojeb. Ježiš, ale tak seš cringe kokot, kurva, uvědom se. Seš retard, leď. Schovává jak píču, zapadně pod kope ještě. Seš posral? Tak to je konec, to je konečná. Tady končí sranda. Kde je ten pet? BOM! Jak jsem to myslel? To mohl být absolutní destroy, kvůli shiton. Oh my god. Hurenzon. Hej, za to cigám, čau. Jebu na ně, kokoty. Au. Já nechci wastit ty splashe. Mamba. Čau, Bernos. Tak se zkus s Alkanem pro tu global elite spolu. Spadně na chaj. Znamenuje se ohlásky. Co dělá ty kokot? To není chapter 1. Takže já tady mám zónu.
co mám tak jako dělat. No jako tam vypadá, že fajtí ti dva, že ten tady solo, asi. Fuck off. Loser. Oh shit, bro! Kurva. Ne! Oh můj bože. A samozřejmě, nula ping, co? Klasicky. No, oh, to víš, že jo. A oh, jo, pojeb se, kokota. Samozřejmě. Samozřejmě. Ajaj. Bum! Ah! Dobrý. Chill out, chill out, chill out. Kam to? Pad vole. No to víš, že jo, kamaráde. No to víš, že jo. No to víš, že jo. Jdeš dolů z mrdečku. Ještě jeden, že je někde, ale. Hádám, že týpek nemá nervy. Tady je sráč. Za 60k, když 60k, kam už se píš 60k je na svých bodů, teď má dosáh každý druhý. A vip určitě na, protože dosáh pro vip stačí upkovat a prosup. Takže to nebudu dát za věnostní body. Teď mám 24 hodin, a co má leta. Už bych měl mít 24 hodin. Maria. Super. Ježiš, to je tak annoying, koko. Jak za tu super dinku, jak jsem vyhrál celou hru, no. Můj kill. Aha, tak já jsem bez healu. Super. To je ovšem nepříjemná situation. Tak to budeme muset nějak vymyslet nějakou fintu na to. Najdeme nějakou takovou vlad. Tak jsem dofintařil. No moc matra nemám. Ajaj. Je, yeah, tady někdo je bez matra. Tak to mě fakt mrzí, kamaráde. Ježiš, ta hra je strašně easy, ty kokota, insane.